Takže nazdar, zdravím vás u dalšího nadupanýho videa. Podívejte se na to počasí, jak mi tady osvěcuje to slunce, se chvíli budu opalovat. Ne, jedeme na to. Hele, jsme tady parta asi 6 lidí. Pár kluků znám, pár kluků neznám. Jdeme na to, ozvu se z motorky. Máte se na co těšit dneska, čus. Tak hoši, sedám na bike, podívejte se, co tady je, Tenerky, Aprilie, lehký Endura, Štěpán poprvý pojezd, zdravím bráško, no a jdeme na to, uvidíme, co nás čeká, já vůbec nemám ponětí o tom, co se pojede, samozřejmě měl by to být offroad zejména, nějaký okruh natrasovaný tady od kluků, tak uvidíme, jak to bude fungovat. A co se tady všechno dneska odehraje, vole, podívejte se. Takže je tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 možná nás je. Nevím přesně, nevím jistě. Měli bychom tady hned zahučet podle mě někam do lesa. A uvidíme, co se dneska odehraje. Přátelé, ještě jednou vás tady vítám, samozřejmě já jsem Lil Dog a díky, že jste dorazili se podívat zase na nový video, teď se budu snažit, když bude takovýhle počasí, ty víkendy, tak se budu snažit někam vždycky povědět a natočit vám nějakých 15, 20, 25 minut vždycky. Díky moc za shlídnutí a reakce na minulý video, po delší době jsem něco potočil a mělo to dobrý ohlasy, tak doufám, že dneska vás to bude bavit taky. Jak jsem říkal, máme tady i dvě lehký Endura, takže doufám, že to nebude nic extra náročného dneska, snad ne, počasí nám přeje, takže je to nádhera. Přátelé, mě nezbývá, než vás pozvat na tohle video, než vás pozvat, ať rovnou dáte like, a pokud dávat like nechcete, tak nemusíte, ale jak jsem říkal v minulém videu, nebudeme moc kamarádi, OK. Nezapomeňte mě taky sledovat na Instagramu lildog.cz, tady to vidíte. No a jdeme na to, přátelé, já jsem Lil Dog, jdeme, kurva, na to. No hoši, tak jsme právě vyjeli mimo asfalt. Já už cítím zase, jak mi plave ten předek skurvenej. To budu muset řešit, budu muset koupit dopředu, prostě koupím tam asi bezdušovej ráfek, exo. Ejejej, máme tady první pád. Lehký endurko, to bylo určitě na předek. To je jasný. Takže my pokračujeme dál, máme tady hned hezký jako i lesní úsek. Taková odkloněná cesta, ono na tom kluzkým to není nic úplně, ale pod tím jsou si myslím trošku nějaký kamínky a tak. Takže to není úplně nic strašného. Jako ty listy, no, prostě vole, pod těma listama nevidíš, co tam je, když tam je hluboký bláto, tak si trošku v prdeli, no. Ale to se nedá nic dělat. Wow. No, jsem se bavil se Štěpánem tady. To je vlastně borec, s kterým jsme se seznámili, takže jsem mu prodával ty moje vysoký řídítka, ty protejpry vysoký stenerky. A už je tam nemá, když říkal, že byly prostě moc vysoký pro něj. Tak tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nás je teda. Ho. To chceš, vole, to je dobrý, vole. Podívej, krásná lávka. Nice, to je dobrý, vole. To je pěkný, vole, to je dobrý, vole. Wow. Tyhle ta prdel, vole, to lítá, vole, ze strany na stranu jako kráva. Závora.
vole, dneska nám to tady padá jak hrušky. Se zasek o to, viděl jsi to? Se o to zasek nebo co? Neviděl. Let's go. Hej, Kamil jezdí dobře, ten nepadá. Neviděl jsem ho ještě spadnout za to, co jsme spolu jezdili. Ten má docela podježdí, no. Jaj, more, tak teď mě nakrmil teď. Krásný. Doufám, že jeli rovně, vole. Ty musí vždycky poslední chvíli počkat nějak. Teď jedem pohromadě, teď nevidím žádný stopy. Ale Kamil možná má tu mapu. Jo, jeli tudy určitě, yes. Nice. That was good. Jop. Ty vole, hezký počasí, hezký výhledy. Krása. Ty vole, tady je to hodně rozjebaný pod tím, podle mě. Šutry pod tím listím, vole. Není příjemný. Ale dobrý výjezd. Krása. Ty vole, mrkej na to. Libová polňačka, trošku rozestupy, si kluci necháme, ať můžeme trošku letět, ne? Co tady máme? Nějaký zádrhelík lehkej nebo co? Tak ukaž, co tam je. Už jsme se tady s tím nějak poprali. Trny na kokot. Čak, tady máme docela dobrý, zajímavý záser teď. Potřeba zabojovat trošku. Brák kopr, to v čem je jeden vole, ale nevoní to tak jak koprovka. Tady ta kolej vole, je nepříjemná. Že nechceš jako slítnout doleva dolů do toho žlabu. Že spojkovat pěkně. Ajajaj. Tady máme nějaký zámrdek lehkej. Viktor jede. Je to měkký, podmáčený, vole. Kus.
doufám, že nepojedeme zpátky, takže jsme nezabloudili, protože vepředu nám ujeli. To je na fízu tohle docela. Docela na fyziku. No, je to prostě, za první to nemáme oburtí na to a je to hodně měkký. Tam. Přes pole, vole, no. Motocross. Prostě se nedá nic dělat, vole, no. Dvojku, vole, a budu doufat, vole, že se někde nezapíchnu. A jo, tady to docela drží, musím říct. Čum, tady to docela drží a bum. Jak jsou šutry. Ty vole, hezký. OK, tak pokračujeme. Tak jsem zvědavý tady, co nás bude čekat, vole. Doufám, že se tady nikde nezajebem, bo. Že to nebude nějaký ultimátní hard nebo něco. Jo, potůček nějaký. Tam to chce podle mě, bo, jenom zaplynovat spojka a přeje to, ale možná se tam vykoupu. Chytře se o tom mluví, vole, ale už se to dělá. Ale podle mě to je prostě ve stoje, já nevím, až tam přijedu teda, co to bude dělat. Nice. Yep. V těchto úsecích pro mě na Tenerce je nejhorší to, že je ta motorka vysoká na mě a když si potřebuji pěkně šlápnout a tak, tak je to náročný. Yeah, přesně tohle myslím. Samozřejmě taky o tom si hledat ty cesty správný. Ale tady to působí blbě, ty kice. Ty píčo, to bude po vzorku, vole. Bacha, ať to neuletí, vole, ta motorka hlavně někam. Asi chcípnu, ty vole. No moc nepadám, ale prostě je to pro mě náročný. A few moments later. Jo. No, jo, jo. Zvedáme. Žiju. Takže po dlouhý době trošku maska zase. Já to potřebuju občas, vole. Každopádně to koryto, no šláp jsem si klasicky do prázdna, když jsem byl nad tím převisem v podstatě a bylo to. Uhoho. A spadl jsem jako hruštička, vole. Tak a teď pokračujeme teda dál na tomhletom libovém offu.
Otočíme tady Viktora. Mám rovně řídítka, jo. Musím dotáhnout ty vole, ty risery. Tak. Krásný. To je dobrý, vole, tohle. Tak, tady máme trošku bahínka. Ty vole, to plavé, vole. Jsou drifty. Já musím na kluky počkat. Jako to je jediný, co mi vadí, že nejsme schopni jet pohromadě. To je jako... se nedá nic dělat, no, ale... z mýho pohledu, takhle se jako ve skupině úplně nejezdí. Tak, odjíždíme z odpočinkového fotospotu, kde jsem si neudělal ani jednu fotku, bohužel. Jinak, Viktor se už odpojil, ten musel jet v jednu domů, takže v pohodě, myslím, že máme za 2:50, já mám ještě asi nějaký letní čas tady na budíku. No a pokračujeme dál, hele, ten okruh má nějakých 100 kiláků. Nevěřím, že to dneska dáme, protože máme za sebou nějakých 30. Respektive já se nejpozději ve 3 budu muset odpojit. Tak uvidíme, co ještě do té doby zvládneme. Potažmo zvládnu. Tak jsme zase v lese. Mám nejradši tyhle cesty, wow, ale ne, když mi to takhle odstřelí na nějakém koření, vole. Trošku občas zabloudíme, protože ta cesta nikde nenavazuje a jak to nikdo z nás nezná, tak bohužel se někde vždycky musíme otočit. Jo, vidím hovno s těma tmavýma brýlema. Tak, měli jsme zase menší pád na lehkým. A pokračujeme dál, no je to hodně pěkný zatím. Teď jedem trošku chvíli pohromadě, vždycky se to nějak strašně rychle roztrhá, až mi to přijde zvláštní. Vepředu kluci jedou prostě pilu nejspíš. A my co to neznáme, když jsme vzadu a je někde odbočka, teď ta mapa někdy, vole, ta navigace jako nenavazuje, někde zabloudíš, musíš se otočit. Tak se vždycky jak roztrhneme na 2 skupiny, no. Se nedá nic dělat. Ty vole, výhledy jak pánale, hoši. Tak a už to bude již takhle odbočka, hodně se zpomalí, někdo zastaví. A už se ti trhnou prostě o 200-300 metrů hned. Tvoje nemít brýle, jak mám normálně 16x vypíchlý oči, hoši, dneska. Z kopce nerad přidávám plyn, vole. Nádherný, ty vole. To je neděle, vole, to je neděle strávená v
přírodě v lese. Smrad spáleného benzínu, vole, to chceš, vole. To potřebuješ, vole, vyloženě. Tak, co tady je za randíčko? We can go. Ježiš, to je teplota. Krásný teplo. Vyhřívám se právě, že. To chcípneme asi. Zase předlouží, sebrali to třetí kolo a srazitám rychlou pohodu, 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 ale to počasí je vyvedený dneska, hoši. Tak, čekačka přejezd. Pět. Ty vole, tady je to dobrý. Dobrý. Jo no. Hezký. Jedou hrozně rychle. Zase je to dá držet, ale oni ho nečekají. Jo, teď tak ať jedou prostě no, teď co. Každý musí mít svoje tempo. Nikdo není pomalej, ani nikdo není rychlej, o tom to je tohle ježdění. Každý jak může, nikdo se nesmí hlavně přecenit, protože v tom lese to může být pak jako docela hnusný. Ale je to dost dobrý, vole. Ty český podzimní barvy, vole. Čím jsem starší, tím mi to přijde hezčí, ale zároveň to není furt tak hezký samozřejmě jako léto, jaro, léto. No prdele s podzimem a se zimou, vole. To je zajímavá cesta.
netřeba tu porvat o šutr. Ale vyloženě nevíš, kam jedeš, kvůl. Mám to? Checkpoint accomplished. Prdele, bolí mě ucho v helmě, mám tam tu kuklu nějak špatně složenou. Nesnáším tu kuklu pod helmu. Nádherná pasáž, ale tohle, dobrý, lepší do kopce teda, než v kopce by to bylo, ale v pohodě, vy na tom GoPro stejně nevidíte, respektive z toho GoPro stejně vidíte hovno, jestli jedu z kopce nebo do kopce mi přijde, vole. Já cítím vždycky, jak ta motorka najednou z ničeho nic jde úplně bokem, vole, na té trávě mokrý. Ty vole, tohle je dobrý, hoši. Sadí někde, vole. Tak, nějakej si jeste, ohovně většinou, čau.
si nalehkej. Těchto cest bych chtěl vidět, tady to suchý, tvrdší bláto. Než tohleto, ty vole, kde jezdím, vole, driftem i předním kolem, vole, na té trávě. Tak v sedě pěkně, abych zatížil prdelku, když to nemá trakci, tu prdelku. Tak co tady máme za... za vejmrt. To oběsí, vole, ne? Já to mám dvojku, aha. Píče, já furt, proč to nejede, ty vole. Ty vole, takže hoši, posledních 20 km mi nenatáčelo tohle skurvený GoPro, který musím vyměnit. To je furt něco, ty vole, ale máme za sebou 100 kiláků. Tamhle jsou všichni přeživší, ty vole, jako bylo to náročný, ale bylo to super, takže já doufám, že jste si tohle video rozhodně užili, já si myslím, že to byla pecka a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa někdy příště, každopádně budu rád za palec hore, budu taky rád samozřejmě že za nějaký odběr, za sdílečku a tak dále, můžeš se na to ale klidně nějaký vysrat, ale co je důležitý, tak mě sleduj na Instagramu lildog.cz. Přátelé, tohle byl dnešní pojezd, vole, byla to přehlídka, ty vole, pádů, takže tak, hoši, já jsem Lildog, mějte se fajn, dávejte na sebe bacha, vidíme se zase někdy příště, čus.